Dej tam Space Jam, no. Oh yeah. Třeba tomu pomoct, tak? Pardon? Ne? Error 12. Error 12. Tomu pomůžem. Já se dívám, kde to je špinavé, víš co? No, to je to píče poškrábané, no, to je paráda. Tohle CD jsem si koupil od Street Performera, actually, v Anglii. Jdem na to. Za 3 libry. Za 10. Ty píčo, to byl drahý Street Performer. Pojede. Ale jelo. Už jsem ho poslouchal. Co je za problém? Na ten kraj, že to je první. Třeba to neutáhne rádio, ta baterka. Asi dobrá, uvidíme. Ten píčo, potřebuješ tak kolik? 3 ampéry na start, ne? No, tak auto ajn. Já teď mě zachová. No, ale už byla slabší. Že to stačí ty 3 ampéry. Startovací proud. 4. Když do toho točíš ruku. Je, jak se rozsvítí i to rádio. No. Zapneme. A za 5 minut mi tady. Ne, otevřeme dveře. No. Za chvíli, že? Ale... Nejde. Ani baterie. Ani... Když blikneš teď, když se zapne rádio. Jo, počkej, to taky zkusíme dát, dej ty zpátky. Počkej, co to vyplo? Ne. Baterečka, no. Má reakci na plyn, kámo, to je masakr. To jsme rozkoušeli. Má Instagram tady. Jo. Mám s ním fotku. S celou tou výpravou. S celou familiou. Pane, my tady máme bobínka v elektrice. Pořád to dělá. Ještě, dobré. Zaturuj to. Ne, zaturuj to. Dobré.
úplně to dělal největší bordel, jsem to. Přijám běhne. Když se tam z něčeho vůbec bude teď střílet. Já to zrovna nechám pootevřené, stejně budeme makat. To tvrdí chlapy. A uděláme tajny. Zaplz něco nebo Jo. Teď 5,30. Poznám. K penězům. A kolik se tam toho oleje vleze? 4,5. Kámo, tvoje má ojebaná vana, jak je to nízké. To je na hovno, jak je to hliníkové. No. A Boris tam dal 2 podložky, no mě zle. Je to ne? A co tam filtr je? Dívám, že se tam je pěkně umístěný. Jo. Se cítím jak mistr na praxách tady. Hotovo. Hotovo. To je ale crazy, ty píčo, že stačilo málo. Jo, dostal se všude. A já tam dotřu tady ještě. Tak. Hello. Kopíči. Dobrý den. Ty vole, dobře oblované. Filtr, jo, to je dobrý. To bychom měli zvládnout. Tady je na turbíčku. Return line. Přesně tak. Tady to se to Je to docela nepořádá. hezké dole. Je to pěkná, i nápravnice, jako podivu. No, Tak střikneme zadek. pěkná. Jedem. Let's go. Můžeš nám to. Kolem turba prolínáme trošičku. To jsou provozní úniky. Už. Já jsem si dneska vzpomněl, že jsem byl kámo u Goleša. No. A já jsem si u něho domluvil ten favorit, pamatuješ si to domí, no? No vím, no. No já sám nebyl, vole. A kdy jsi tam měl dojít? Minulý týden. Minulý týden ve čtvrtek. Dobré, mám to. Jsou suchý, to je hlavní. Hrklo to hodně? Hrklo to piča úplně dozadu, jak stojím. Ty vole. A jde jako na zem? Ne, všetko jsem chytil. Ok, dobré, pojď. No, to si kapky tam vidím, no. To si vole, to jsem chytil kurva toho dobře dost. Jsi viděl, že jak to hrklo? To hrklo úplně dozadu, piča. A pak mě podejte ubrousek, prosím. Je tady vedle. To se nechám vychovat. Tak ten je nechutný, musím říct olej. Ukaž. Thank you. S barvou. Já rýdal spole. Mezitím pojďme se podívat na zapnutí lampy. OK. Budeme zapínat sodíkovou 150W Ambassador, se jmenuje, lidově řečeno velbloud. Tohle je závislý velbloud, to je něco jiného, to je to musíme skládat. Můžeme? Zapínám, 3, 2, 1. Spadl sample. Tady ty hadice jsou takové Minecraft. Crafting table. Rukama. Na S3 to šlo úplně cvak. No ale toto není S3, No, toto to je je Golf GTI. Já bych si typnul, že ta S3 má stejný filtr jak toto. A i 1.6 MPIčko. A 1.9 TDI, To je všecko od mojí cool. žerlíčko má ještě větší. Ty vole, trochu se to hnulo. A i píčku, fakt? Jo, Ne. mně přišlo, že se to
s ním něco pohnulo. Ani trochu. To číslo se pohnulo, co jsem tam viděl, to je... S tím musím nějak čopnout. No. Doslova, ho. Pojď! Úplně zavál. A co budeme dělat? Jo, pojď! No, ani hovno. A teď to fukne na mě, vole. Ty ho přitahuješ. Ty to přijdeš na druhou stranu. Jo, bro. Ty bych to povolil Insta, kámo. Počkej, já ti to nevyteče na ruky, bacha na No to. bacha. To jí ještě neteče, to je No ale bude, vole. To poteče celý ten blok. Tak to Dobré. vychytej. Dobré, je to vole. Ne, vychytej to teď, ty natáče tebe. No, běž, to Tak povolí. jo, no. Tak. Ty to přitahuješ to. Fakt. Jak to udělal tu hadicu, kámo? Čo? Ještě. Snad hadice přežije. Hej, v klidu. Vozo, dej to tam. Kdo to tam dal? Jaký beach boy to tam dal? Plážový kluk. Už je to kluské. Olej maže. Ty rukavice, ty Ty jsou gone, jako rukavice to Jo, nedá. já to jsem mega rád, kámo, že jsou gone. Jiné rukavice už ani nemám. A gumové to jsou právě. To si nějak mohl dát, no. A nebo i bez rukavic, ten olej utřeš v pohodě, já jsem si je pak Jo, sundal. to se On se netočí. točí. Ještě Vím, jak se cítí klíč, vole. nízký glíč. Prosím, ubrousek. Domino. Kde je spíčik, kam Za tebou. Jdeme na ty ruky, vole. To je dobré, vážně to lepší. Přitahuješ. Já. Hotovo. Přichystat něco, do čeho to dáme. To špičá Tady natáčá. jen vlezeme. Tak pojď ven, vole. No musím, ale vole, on to kape. Ty to projdeš bokem. Baka nemají. Baka nasyp. To je důležitější, vole. Tak, pasuju ti rukavice. Jo, děkuju, no. Nejsou potřeba. Jdu zdezinfikovat direkčky, ne? Čau. 250 si dostal. Technika. To bylo líbí, jo. To bylo, jo, vím, teda myslíš, no. Dobré. A byste potom na furt, a furt říká si koupit nějaký. Proč to? Jsem třeba v obchodě. A teď ten bordel se na spodu tam nachyčil. Tu musíš přesný záběr, jak to ocitl. Počkej, takový. Domino, koupil Co? by si tohle. Teď si ho můžete Jako koupit. jo, reálně. To je normálně Megane 2 RS, 79 000, určitě nějaká i dohoda, ale je to pravostránka. Na poprvé. Co jsem dá kryt? Na piči. Chtěl bych sundat ten kryt, utřít to a ještě druhý záběr. Jak je kryt dole. Co tam leješ za olej? Slunečnicový. 40V10. Značka, jméno, Babi. Řepka. To je řepkový. vodňanský olej. To je Satisfying, to tak je stejně. To tam teče jak marmeláda do koblihu. Mě úplně triggeruje, jak je to zakcané kolem, nem to utří. Ty čo se to všechno chytlo do této. Díky bohu. Nic to nesteklo dolů. Do žlápu. To ty chceš. Tak z reklamy na Colgate, tak se to leskne. To je zlato. A těma cenama už ty oleje, to je crazy. Pak nastartuje a pak to dolejem. Tak nechat to běžet po 3 minuty a... Ještě trošku. Pak nastartujeme, pak dolejem. Ty máš teďka 3,5 nebo kolik? Filtr si cuce půl litra, takže 4 doleju teď a pak doleju půl.
Mělo by to tak být. Dlouho bude svítit kontrolka oleje. Mohl se to tam nalévat. Já to nelejel ani do té S3. Taky jsem to nikdy nelejval. Aj mechanik, ten Tataj, tak říkal, že to nikdy nedolévali. Leda, když to je na nějakém autě ze spolu většího, tak... Je, nemá smysl. Nastartuješ, až zhasne ta kontrolka oleje, tak to budeme střeknout dole a... Byl to dobrý z vrchu. Co to tohle? Vzpomínám. Já jsem chtěl zapálit tu svíčku ještě dole. Ty dobré. Určitě možná. Oha. To je přesně... Předtím, jak je to pozadu. Já jsem dal tady do kamery hlavu. Jsem na to. Jsem na to. Dej to do piče. Vybuchne mu ta čočka. A to je reloading, pojď. Teď za 5 minut. Je. To neturne. Co to by to nebylo tím policajt, Párek může být dva. Ne, párek je málo, já potřebuji kebab aspoň, já potřebuji na kebab. Tu. Ta spojka je taková, že buď... Tak já mám takový uzený kebab. Si země světla. To je fakt actually extrémně funny věc. Co píča? Olipopi poripo. Vykuřme tu lipopi popipo. Toto bylo kolikátka? Tak moc se přijde to. Tam nebude zvuk? Hej, je to tu. Fakt hezké. Snad máš daleký přístup k mému obličeji. Dívej se na to. Kde jsi? Ale ne na kameru, vole. Asi jo. Asi bych ho tam nedával, píčo. Kolem turba prolíná olej trošku. Jo. Dobré, Taká na sípku. to je do tanku. Počkej. Tak, střík. Je to třeba úplně triggeruje, popravdě. Který létáš s tím, píča. Nebo toto. Piča, všecko rozbili. Toto bylo kolikátka? Tak moc se přijde to. Fakt, že je. Vyspěný píča. Ty pičo, někdo... Ale to bude chtět přepnout na širokou mluvu. Jo, já to pak... A zapni blesk. Ty vole, jak to udělá Domino? To vypni a zapni. To položí to obráceně. Ne, dej to do těch úrůzků. Tak jich tam je nasraný.
Kdo to tam piča naházal? Protože tam do toho dáš ty věci. Nesur mury! Buzeráti, hej ne, nedávej to otočené, dej to normálně to. Fakt, já však potřebuji poslech vody, tam mám to kape. Co? Co? Je to kape, ale já To potřebuji půjde mu ten vody. brake cleaner. Ostříkaj to kolem, ať to toto. To kape na zem, vole. Bosch, made in China. Fakt? Glo, yes, made in China. Ty vole. Jsem chtěl volat Bosche, ale jsem si říkal, že ty vole nebudu brát Starline, když to jí stejně. To je dog shit. Co to furt padá, vole? To je čurák, vole. Taká píča, vole. Pojedeme k OK do automatu, OK. Co tam mají? Něco moc dobrého. Páně, jak tam měli ty vapa, to už tam nemývají To je vůbec. halus, že? Hello.